Ešte. Ne, málo. Podobu tónu. Tak, ešte. Ne, ešte. Tak, v pořádku. Mají tak jeden na domě. Co chcete řešit? Je s váma. Se mnou to chcete řešit? Jo. Jak to se mnou chcete řešit? Kolik chcete, šéfe? Prosím? Kolik chcete, jo. Kolik chci? Dáte se mě, kolik chci. Jo. Mě nabízíte peníze za to, že vás nechám jet. Fakt. A my si utědeme pryč, nezlobte se, nikdo nech. A jdeme se domů. A jdeme se domů, fakt, šéfe. Ještě, tak. Tak, 206, jo? Šéfe. 2000. Dáte mi 2000. A roz. My jedeme domů, fakt. Dám 2000, fakt, pustíte nás. No já vím, jak to dávate, ale... Myslíte to vážně teda? Jo? Promiňte. Dobrý. Šefe. Jo, takže 2000 korun. Jste mi dal teda za to, že nás nechám jet a pojedete pryč. Jo? Je to tak. Tak, ruce dejte za záda. Ne, šefe. Ruce dejte za záda okamžitě. Jménem zákona dejte ruce za záda. Tímto okamžikem jste omezeni na osobní svobodě pro podezření z přečinu uplácení úřední osoby pro výkonné pravomoci.